Jste pacifista? Pacifista nejsem. Já si myslím, že v určitých momentech je nutno se bránit a proto chápu, že Ukrajinci vzali zbraně do svých rukou. Já tomu rozumím. Na druhou stranu, možná, že v tomhle jsem zase příliš nedostatečně velký militarista, abych to nějak zvlášť oslavoval, jo? Protože já nejsem ten, kdo by oslavoval někoho, kdo jde do ztracených bitev. Jo? Tak jako my máme v té naší vlastní historii tu debatu o roku 38, o roku 68. Měli jsme se bránit, neměli jsme se bránit.